Tady vás poprosím malinko rozestoupit. Malinko se rozestoupte, za váma je služební tajemství od CIA, tak prosím vás, jak je vidět, no? Takže přátelé, až řeknu teď, tak začněte hodně řvát, aby to bylo ostrý, jo? Tak jo, jedem teď. Tak se běžte. Dobrý. Jste lepší než 200 jiných placenů. Takže pojďte tam a dáme se do toho. My jsme víc, my jsme tady. Máme magnetofon v krku. Ale on zapomněl jsme říct, jak to kouší. Už je puštěný. Dobrý, čili když tu udělám fotečku, tak se nic nestane a já udělám to fotku, jde to dál. Ty mě potom můžeš poslat na mě. Takže dobrý den, dámy a pánové, vážení přátelé. Já vás vítám na dnešní demonstraci před Českou televizí. Demonstraci pořádá Aliance národních sil, což je neformální, doposud neformální společenství spolupracujících skupin, menších neparlamentních politických stran a hnutí, různých občanských spolků, iniciativ a facebookových komunit. V podstatě má tato akce na pomoci rozhýbat příslušné orgány, tedy Poslaneckou sněmovnu parlamentu České republiky, volební výbor, senát. Na závěr dnešní demonstrace zde bude přečten dopis, který budeme zasílat ministrovi vnitra. Dále touto akcí chceme oslovit také Radu České televize, Radu Českého rozhlasu a Radu pro rozhlasové a televizní vysílání. To všechno proto, že v současné době probíhá boj o vědomí nás všech. A o tom zde také bude, myslím, úvodní referát pana inženýra Oldřicha Lukáše. Dovolte nyní jenom velmi ve stručnosti, abych vás seznámila s programem. Nebudu říkat ta konkrétní jména, jenom zopakuji, že zde vystoupí zástupci různých občanských spolků, iniciativ a facebookových komunit, které čítají mnohdy tisíce lidí. A jak jsem již řekla, bude zde přijata výzva, která je adresována poslancům a senátorům a také ministrovi vnitra. Také bude zaslán dopis adresovaný prezidentu České republiky. Celá akce je díky kolegům, novinářům ze Svobodného vysílače, z internetového necenzurovaného magazínu Duch doby a z projektu NVOO, který se snaží vytvořit síť reformátorů společenského systému, tak celá akce bude zaznamenána a bude volně přístupná na YouTube. Takže tolik tedy mé úvodní informace a nyní bych ráda pozvala pana inženýra Oldřicha Lukáše ze spolku Lidé lidem a občané postižení justicí.